Vítám vás u dnešního videa. Dneska se koukneme na další hru a tou je Geoff Tram. Jedná se o tramvajovou hru, kde se řídí tramvaje jako Flyers of Ostrava. Je tam sice jedna linka, ale je tam dobrý výběr tramvají. Tak se na ní kouknem. Po dlouhé době jsem vydal video o hře, protože minule jsem to nějak nedomyslel a potom jsem měl co dělat, aby mi to pobralo můj telefon. Tady je jedno, na kterou destičku šlapnete, protože tady vám dá tabulku zvolte typ tramvaje, takže je tu T6 a 5 a T3. Z toho T3 jsou dva typy. A to Praha a Geoff. My si zvolíme schválně Geoff. A tady máte, si říkáte, proč jsou tam stejný tramvaje, ale ne. Jde pryč. Ono, rozdíl je v těch panelech, co tady jsou. Tady je jenom číslo a tady je číslo i s cílovou stanicí. Takže my si zvolíme, aby jsme ladili jenom s číslem. Jo, aha. Dobře. Jo, to jsem vám neřekl. Teci. Geoff. Tady můžete zvolit solo nebo souprava. My si dáme soupravu. A tady vám hodí i pražský nátěr. S cedulovými panely. To si dávat nebudem. To bude jak Papouškov. Aha, dobře. Dal jsem sice nějaký jiný, ale to nevadí. Dáme si pantograf nahoru. Zavřeme si dveře. Zvolíme si první osobu. A můžeme jet. Jo, aha, ono mi to... Jo, to okýnko. Dobře, tím se nebudem zaobírat. Škoda, že nefungují zrcátka, no, ty nefungují ani v Wales of Ostravě. Já si z toho okýnka budu kontrolovat, jestli tou duhou, tím druhým vozem nenabouhám, že aby nevykolejil.
tohle bude trošku další video. Takže... Protože svezeme se... Jo, to jsem vám neřekl. Svezeme se linkou číslo 1, protože žádná jiná tu není, tak linkou číslo 1 a jak už vidíte na zastávce, takže pojedem z náměstí Evropské unie a my jsme dali třetí osobu tak jo a tady můžete zvolit jestli couvat nebo dopředu to si libovolně děláte pohledem. Jo a oproti Isles of Ostrava, tak tady nemáte jako otevřít první dveře a všechny dveře. A, ale tady v Gilově to vyřešili tím, že prostě jedno tlačítko je na otevření i zavření dveří, takže tak, jako. A tohle je gilovský nátěr. A potom vám ukážu i ten pražský. Tady si nastavíme linku. Jo, pojedeme z náměstí Evropské unie na Lužín. Oni to prodloužili a teď nevím. Jo, Lužín. A teď právě oni jako prodloužili trasu jako z Evropské unie na Lužín OC a potom to podloužili teda na Lužín. Potom vám ukážu, kde to minule končilo. A tady zastavíme názor. Jo. A teďka čekejte. Teďka čekejte. Že budu natáčet hry, protože protože nemůžu jako hrát nebo takhle. Nemůžu jako natáčet venku, protože prostě kvůli rodinným záležitostem. Spíš jako mým záležitostem, protože jako... Už z hlasu nebo jak tady popotahuju, nebo jak by se to dalo říct, prostě jsem nemocný. No a... Jo, to jsem vám nezek. Tady vám to neukážu. Pod tím číslem je cedulově napsáno Lužín. Vidíte to? Tady.
Počkej, počkej, ať zastavím. Tady. Tady. Dobře. Teďka jsme dojeli na zastávku Venera. Počítejte, že to bude trošku dlouhá linka. Už natáčím 11 minut. No, uvidíme. Takže počítejte nějak ty 20 minut až 30 jako. Teďka. A třeba? Jako tuta hra, ta není moc známa jako Eyes of Ostrava, protože taky má dobrou grafiku. Jako Eyes of Ostrava, jako. Sice je tady jedna linka, ale... A teď jsme přijeli na nový kostel. Jo, a ještě co jsem vám neřekl, takže tady máme menu. S kontrolkama a mapy. A koukejte. Tady jsme na nový kostel. A tohle celý náš ještě čeká. No, to bude hodně dlouhý. No tak nic, aby jsme nezdržovali, tak zavřeme dveře. Tady bohužel nejsou ty čočkový semafory pro tramvaje, ale akorát pro ty auta, akorát nevím, pro auta, když jako tady žádný auta nebo autobusy nejezdí. Jo, a ohledně novinek. Jo, teď začala nová výluka, a to na Klatovský, takže teď si to celý ukážem, nebo povím vám to. Jo, my jsme přijeli zastávku, jo. Jo, jsme na zastávce poliklinika. A teď k té výluce. Linka jedna bude jako jedna v Plzni. Bude ukončena v zastávce Mikulášské náměstí. A linka dva pojede přes Slovany a Světová. A bude ukončena na radnici Slovany. Prostě tam pojedou
obousměrný tramvaje a bude tam prostě jako byla ukončena v Dvořákovi, když se dělá univerzita, nebo minule, když končila na náměstí generála Píky, tak tímhle způsobem byla ukončena i na radnici Slovany. A dojeli jsme na zastávku Opera. A tahle hra si prošla už spoustu aktualizací. Ups. Kam se to poupravím. Dobrý. Jak vidíte, je tu se mnou jenom jeden hráč. Ta tabulka mě tady osčiluje. Nemůžu se trefit. Já tuto hru nehraju poprvý, ale vlastně hraju ji už od vydání, takže jako vím, takže jsem si projel i tu nejstarší verzi, i tu nejnovější, co je vlastně tuta. A dojeli jsme na zastávku Starodolska. Teď bychom asi mohli být někde v půlce. Počkat. Kouknu se na mapu. Starodolska. Jo, jsme v půlce nábřeží a potom to pojede po másle. Jak po másle? A tuta hra funguje i na telefon, ale ne s těma tramvajema, protože po ty telefony prostě uvidíte jenom tuto část. Ještě možná tuto, ale potom jako nic nevidíte. Tak jako možná spíš by jsem to dopoučoval na tablety a počítače. Nevím jak na tablety, protože tablet nemám. Tak neumím to posoudit, takže můžete to vyzkoušet. Jako. Stojí to za to. Jako. Jo a potom po jízdě tady tou té trojkou, tak si potom ještě ukážem ukážem si taky ty ostatní tramvaje a to bude jau, to bude i na příští díl. Takže se máte těšit. Co bude v dalším díle? Jo, tady. Jo, a tady? Tady i. Já si to vždycky schodím.
tady? Spíš tam? Tam za zatáčkou? Co jsme pojeli, tak tam za zatáčkou? Tak tam dřív končily tramvaje linky 1. A vozovna byla na OC Užín, která teď neexistuje. A jede do Užína. A teď jsme dojeli na náměstí 17. listopadu. Jo, tady znám to z paměti prostě. A potom na závěr jako bonus, tuto i možná příštím díle, si poskoumáme budovu tam na postě v té vozovně. Ale jako ten, kdo to dělá, tak klobouk dolů normálně. Protože tady jsou, tady nevím, jestli je to teda kopie Rise of Ostravy, ale doufejme, že asi ne. Teď jsme přijeli na zastávku Jubilejní. A teďka pojedeme na bývalou konečnou. Bývalou konečnou, která teď neexistuje. Lužín obchodní centrum. Jo, a potom v té budově je přesně jako napsáno ty aktualizace, takže... A přijíždíme na zastávku Lužín obchodní centrum. Vidíme tam Mekáč, CCC, Alza, Tesco. Jako když to haju už od vydání, tak stejně mě to baví, i když tam je jedna linka. Jako. A hlavní je, a nejlepší je, že jako máte ty soupravy zadámo a ne jako Rise of Ostravě. A musíte si dělat nějaký certifikát driver. Neumím anglicky. A mám fígl normálně. Jak si je zahrát, jak si je zajezdit a nemít certifikát driver. To mám normálně fígl. Dva fígle mám. Jak je ukradnout. To mám taky někdy.
natočím. Jak? Jak nemíte, jak si nemusíte dělat certifikát driver? A přitom si je zajezdit. Jo, to můžu nějaký video udělat. A teď jsme dojeli na terminálu Žín. Jak prostě tam na té zastávce je T6. Takže točím 26 minut, takže to mám ještě čas, to mám ještě čas. Tak, teďka si tu tramvaj delítnu. Dám reset. Furt mi to padá.